Tak jo lidi, čau, já jsem Troll a vítejte u mého prvního videa. Chtěl bych vám říct, že budu úplně špatný youtuber, vůbec nevím, jak se videa točí. Takže ode mě nečekejte nějaký triky jako od Goga nebo natáčení her jako PewDiePie nebo něco takového, jo. Takže chtěl bych vám říct, to už jsem vám něco řekl. A to je jedno, chtěl bych vám říct tohle, že je tady zima, takže jdu zavřít okno. Jsme zpět, vítejte u našeho zpravodajství. Teď se vás zeptám, tohle jsem si chtěl nechat pro další video. Pokud se vám toto video bude líbit, dejte like, nebo sdílet, nebo koment, nebo odebírat. Komenty nedávejte. Musel bych si to pak číst tady. A s údem se tady máme. Tak jo, začátek máme. Ja. Určitě znáte ten pocit, když musíte psát domácí úkol. Abyste se na ten domácí úkol nemuseli dívat, můžete si vzít tyto brýle. Je přesně vidět docela dobře, ale vypadáte v tom tak dobře, že vás nikdo nebude otravovat. Jak to píšeš? Přes tyhle je zrovna vidět úplně nic. A do světla nefungují, radši nezkoušejte. Takže domácí úkoly jsou úplně hrozný, proto si vemte tyto brýle. Hej, ty brýle jsou dobrý, nechám si je po zbytek videa. Jo, tu máme dál. Jo, chtěl bych vám ukázat svý nový boty. Jenže teď jsem zrovna zapomněl, kam jsem je dal. Takže chvilka strpení. Ne. Tak jo lidi, jsem zpět. Vím, že jste se zrovna nudili. Doufám, že jste to video nevypnuli. Každopádně mám nový boty. To je hlavní. Vypadám úplně hrozně, takže si je dám na nohy. Je tady strašný sluníčko. Ještě si vezmu zacpáku na nos. Asi budu dechat půjdu nápodobně nějaká, nevím, takže si to radši sundám. Každopádně ty brýle naučit mě. Tak jo, teď jednou jsem neudělal domácí úkol, takže prostě učitelka řekla, že mám úplně zkaženou budoucnost. Takže teď vám ukážu, jak jsem skončil. Měl jsem si to líp připravit. Tak jo, takhle jsem skončil, pracuji pro úřad, furt mám ty svoje hrozný brýle, ale pracuji pro úřad. A každý ráno si dávám zpívat Bebe dobré ráno, lidi. Vidíte to? Bebe dobré ráno. Fuj. Košil jsem se válika. Je to úplně hrozný, prosím to kolomání zkoušejte. Tak jo, skončil jsem na staveništi, což bylo, ne, na staveništi, říkal jsem, že pracuji pro úřad. Tak jo, pracuji pro úřad. Jsem úplně hroznej. Jo, vím, jsem úplně hroznej. Začal jsem krást železo, ale neprodával jsem ho. Pokud se vám doma ztratilo nějaké železo během 24 hodin, tak já jsem ho svařil a vyrobil jsem z něj toto. Toto železné dinosaurus. Ano, je to opravdu ze železa. Prosím, magnetu nemám, takže ty brýle fakt fungujou. V nich můžete psát domácí úkol a nikdo vás nebude peskovat za to, jak to píšeš. Můžete se vymluvit na brýle. Možná vás ta vesta dost oslnila, protože já jsem úplně hrozný za to dočkat. Když je odpoledne, to je úplně jedno. Ty vole, kde se to válno? Tak jo lidi, já jsem Troll teda. Uvidíme se u dalšího videa. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, ale to už jsem vám říkal někde minule. Můžete mi do komentářů napsat, co byste chtěli vidět v mých videích, stejně se to číst nebudu, protože budu mít tyhle brýle.
trapné ticho. Dobře. Teď bude v pohodě. Tak jo lidi, uvidíme se u dalšího videa. Čus!